Tamhle to stále nevím, vy si nevěříte nikdo. To mám poslat jim, že jo? Ne, světle modrý. To slovo neznám, ještě mě to uráží. Já jsem si to poslal. Můžu. Tak popiš. Ne. A máte daničky? Nemáte daničky. Myslí ty blbec. A to je vleva. No, kaše z toho může dělat třeba... Nevím, no co to bylo? No, pohanka. A přece ten ne, ten co zdrhnul od těch, ne? No, o co on? To přines čte. Jo, to kdyby řekl, ne, ten co zdrhnul, o co jsem řekl. No, ale když jsem říkal, že to přines čingischán, tak jsem řekl, že to tady ta hra. Já to vidím. Ne, v klidu budu, nebudu se rozčilovat, protože to je strašně nespravedlivá hra, my máme takový debil. A my máme za tři taky. Ale vy máte za tři, my chceme cokoliv, ty varu, tak tam máme takový hrou. Babusová třtina, tak to se nedá uhodnout. Je to bambu. To se dá uhodnout. To sedni si. To nakrzí bambu toho odštěru. Kukaj chce k tobě. Paneláky, sídliště. To je dobrý. Věžák. Mrakodráp. Výborně. Dobrý. Je to třeba, teďka nevím, kdo to napsal, ale je to literární dílo. Ježišmarja. No, možná by se dalo říct. Ale je filozof, no. Neuráží spoluhráče. Počkej, mluv, tyhle, běž na čas. Možná to, no, vlastně předchůdce takových lékárníků to byl. A vlastně taky literární díl, chodil třeba po hospodách, jo. Rozdával takový herbáře, no, to je rozdával. Ale takový, no, jak bych to řekl, no, když si třeba dáš, jakoby, víc si přihneš, no. Tak se... No, ty ješ. No, ale jinak. Ožereš. Mundy by to řekl. Nevím. Máš opici. No, opici máš. Ale co s ní? Tady v tom. Bolí tě hlava. To mě taky bolí, to je nevím. Opičák. Konec. Mastička. Ty vole, ty jsi tím, počkej, jsi na fildě, že jo? Počkej, ale poříkaj, že... No, tak co? Tak můžeme, jo? Hezky. To je a už není pivo. A zase ale. Ještě stěch prázdný, ne? A už není skleníčka. A to je igelik. Kam šla? Co to bylo? Flaška. Já znám flaška. Já myslím, že to byla skleníčka. Taky jsem se, já jsem si hledal, ty. Kde to máte? Vojáci mají na sobě. Uniformu. A když to je něco... Slavnostní uniformu. Jo. Ne, jedna. Uniforma. Slavnostní uniforma. Za kolik to bylo? Za čtyři. Abyste viděli, že to bylo opravdu slavnostní uniforma. To bylo docela lehký. No to, aspoň jednou za tu hru. Když se tady potíme takovýma slovama jako pohanka a další vlajkový lodě. Lepší mi přenos tohle. Libe. Ale fakt? Ale pustíš to nikam na sítě. Není už konec? Sítím na Facebooku. Jo, to už je konec, už dávno. Můžete, že jste na Facebooku. Výková kostka. Jako masok. Ale masok, tak z masok. To měl nakreslit, jako zpívá kostku, jak jste říká. Máš. Já jste mozku zpívá kostku. Já bych to skončil. Já bych řekl, že jsme... teď my, jo. Že jsme došli do cíle. Počkej, dej to sem. Teď bude, co tady tohle to? Tak můžu. Ne, tak prosím takhle stát. Střílej. A vzdává se. Vzdává se. Ta, jak se to říká, bankovní přepadení. To je vtipný. Kamer. Honička. Jo, že střílí na ten. Na střílníka. On to neumí. Lupič. Přepadenej, oloupenej. Pochcelejší. Chce víc a potom na nás, tyhle. Ochří se čím krát. Jo, že to? Vyšetřování důkazů. Ale volím to pomoc tvojí zále, takže to nevidějí. Vyšetřování důkazů, vole. Šrap na skříni. Vzorek, dřevo. Tak on to se nevím, dobře. Rozseknutí skříně. Vykopnutí dveří. Roh! Ty vole! Utíkat za roh! Konec. Zít roha! Jo! Ještě tam spadla jedna!
to lodilo. Jo, ale já bych jim to udal. Já bych jsem to... propodil kaloty takhle. Já jsem se tak snažil. Tady rozlehali skříň, vyšetřovali případ, co se to Kuba řekl. Zjišťování důkazů. Tak jako očistí prostě to nedělal. Tak já nevím, tak... Škoda, na té kameře nejsou vidět, jenom ty naše reakce. Já jsou. Louskáček! Jako mě to je to, ale vem si ty. Já budu kreslit asi. Až to tak kresli, to než se dostanu na kreslení, tak... Co to máme? To vyvádí. Ježíš Maria. To jsou věci, tohle to. No. Já bych věděl. Škoda, že to není. Brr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 r
ty vole. Tak už jim sypem čas, ne? Počkej, no tam jasné to prskou. Já si řekl, bude čouká, jestli si dáš kaloty teď. Co tady? Kuba je lund. To nevím, to jsem to tady nikdo, na český nejpám není, abych to měl kreslit. Vybíjela! Ty vole, padne to! Vybíjela! Ne, lupa! Skákat, do vejšky, schop do vejšky! Loupat banán. Banán. Opice! Jíst banán. Šimpán! Orangutan. Loupat banán. Loupat banán. Kurv. Jíst banán. A to jsem říkal, jíst... Banán. Banánový člověk. Loupat banán. Loupat banán. Palma, banánová palma, banánovník. Opice? Já nevím. Počkej, ještě. Jo, on čo předvádí, jo. Vloupat banán. Ne, banánu jsme zjistili. Banánu jsme sloupali. Banánová sloupka. Ve šlupce. Ty jsi banánovník. Banán. Banán. Banánová palma. Trhač banánu. To prd. Sušený banán. Slupka banán. Banán slupka. Banán v čokoládě. Ty vado, fuj! No proč to bylo banán v čokoládě? Já jsem to jenom plásnul, ty vado. Já jsem asi jdou křečci. Ještě turbo jsem jeho hodil. Už ani aaaah. Hele, chceš to? Na vlasy to škrabátko. Máte to, no. Takový to. Ale pořádně ostrý, protože aah, co bych bude bolest, víš. To má ráda bolest, jsem slyším. Fakt, je to pravda. Ale já věřím prostě na to, že když třeba se ti bolí hlava a namasíruješ si, že ti to prostě, jak ti to uvolní hrozník, takže ti to pomůže. Ale to není masíra, jako chuj to. Na svěráku. Jednou mě masírovala a říkám, že to ti pomůže. No prostě, když se mačká hrůzný body na hlavě, no, tak prostě si... Pojď, já ti zmáčku. Vyprastí mi lep. A ještě tady to tak. Ale, absolutně, to je to. Je. To je strašně příjemný tohle sto. To je moc lepší než v té knížce tady tohle sto pro mě. Prostě, jako... Já vím. Nevěříkal nám.